A víme, co budeme dělat? Nevím, ale... A co myslíš? Pak hráli. Ale tohle si dělal ten pán na dovorba, podívej, jak on to nakoplo. A stop! Pěkně! Koukejte na to, jak má krásný. Se to nechává na finále. Tu hrůzu. To je ten trik, co jsem u něj nikdy neviděl. Tohle jsem nikdy nejel, ten trik. Topí. Vysoké, dlouho. Proč ne? Bonusový trik není modovaný penalizačně. Co to? Dobrý! V jaké rychlosti to tam poslal? Je 30letý iránský zakázka na pouští člověče teda. Drží to, vole, a jde dál, vole, to je dobře. Jdeme to tam, pojď, jo! A sporták zase řádí. Ve svém živlu opět. Kombinace se několika triků v prvním průjezdu. Když se tam člověk prostě se snaží nasystávat. A ukázat, na co se mají připravit opět oblíbený trik všech sponsorů dalo. To byla slavoučka na Majka. To byla slavoučka, až uvidíte, jak je tohleto kangaru umí. Ty fotky, on je půl metru na zem. OK. Jezdec továrního týmu Red Bull, pokud vím, tak nikdo jiný za Red Bull nejezdí, možná se pletu, jo, ale chápejte proč, prostě nejlepší. Abyste ho porazili, tak se musíte sebrat motor. A i tak bude. Go! 3 minutes starts now. Na tohle se těším celý rok, dívej se na to. To je prostě nemožné, to je skoro 360 stupňů. Na tohle se těším celý rok, dívej se na to. To je prostě nemožné, to je skoro 360 stupňů. 10 sekund. Spolej, zbírej body. 4, 3, 2, 1. Jo! Mike Jensen! Chtěl jsem ho porazit, ale byl to jen sen.